Lenko, zápas s Německem byl poslední zápas v základní skupině. Jak bys hodnotila to představení českého týmu v základní skupině? Myslím si, že hodnotíme ho přesně tak, jak jsme očekávali, že to bude vypadat, že ty dva slabší týmy budeme muset tvořit, což nám dělá trošičku problém, ale myslím si, že holky se s tím poprali velmi dobře. Ty Švédky, ty jsou bohužel někde jinde, ale nedá se nic dělat, skoro je taky, jaký bylo, ale oklepali jsme se, to ještě důležitý, a s Německem jsme se taky poradili, takže čtvrtfinále tam jsme a prostě budeme bojovat dál.